Já jsem ještě vydal, dneska tady bude mít challenge, že tady máme s Denisem. A dneska vyjde trip k Denisovi. Tak, pak tady proto, kdo vyhraje, máme lentilky a může se tomu druhému smát, dokud on nevypije tady tuhle tu věc. Jako nesmí to vypít, ale musí to mít 10 vteřin v puse. A nesmí cože. No, ale musíš to udělat. No a vlastně, ale jako říct, bude mít tak, že když poprvé to dáme, tak a budeme mlčet takhle, nesmím mu udělat, musíme něco být jako takhle. Podobného tohle. Musíme být prostě takhle. A jestli dáme teda první round, tak si dáme do pusy další, jestli to vyhraje oba dva, tak zase další, a takže jdeme na to. Vedeme si první, vedeme si, tak vypadá jenom říkat tady ta barva. Pak jsou tady ještě takovýhle. Takže jdeme na to. Dobrý, jo? Jdeme dál. Já se chci trochu usmívat, ale nemůžu. Smou. Máma, jdi kůže. Jdeme dál? Takovej, ale. Už je to vážně z toho blbě trochu. Chápete, já na to mám alergii. Takže máme průherce. Může ho čekat horší osud. Musí tohle vypít. No nevypít, ale nalit si celou plnou pusu tohle a držet to 10 sekund puse, což je nemožný, jak jsem říkal. Myslím, že si užiju hezký, sladký. Koukat se na ně, jak se mučí, ale smát se mu nebudu. Protože hrál poctivě, jako já. Ale jak vidíte, já mám silnější jazyk než on. Tak, máš špatný osud. Já jsem alergii, podle mě ti chutnali mě. Vážně, chtěl jsem. Ok, takže tady mám, do čeho to budu plivat. Tak. Prosím vás, ne! Ne! 10 vteřin? Jinak nemůžeš dát facku, jo? Jo. Ne, jinak sníš více lékořic. Ne! Cože? Počkej. On mu teď někdo volá, tyjo, on si nastavil sad. Mám jít na to? No ne. Já to zatím stopnu. Jo. Ok, takže... Můj kamarád se z... Mám je takové, Denis. Já se hrozně bojím. Počkej. Ještě nic nedělej. Počkej, já si ještě přinesu vodu. Jo. Proč já mám takový neštěstí? A 3, 2, 1. A budeš mi to počítat? Jo. 3, 2, 1.
Mučení jak něco teda. Já si užívám to. Mě se úplně třese ruka, ty vogos. Za to, že on se toho napil. Ne, to neskoušej. A si dám kapku. A jenom kapku, jenom malinkou kapku. Dobrý, dobrý, stačí. Jeden, dva, tři, šest, osm. A kuda by na moju kolabu vzalaš? Za všech zdarom, odnovременно. Maria, vypadáš. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Dejte lajky, odběry a čau. Loučí se s vámi Denis. Boom. Like a boom.